Rozdíly ve výchově chlapců a dívek. To je téma, o kterém jsme si přišli popovídat s ředitelem pedagogicko-psychologické poradny pro Prahu 3 a Prahu 9, panem doktorem Petrem Klímou. Dobrý den. Dobrý den. Rozdílný přístup k chlapcům a dívkám se projevuje vlastně hned po jejich narození už třeba v tom, že rodiče pro holčičky volí růžovou barvu, pro chlapce modrou barvu, ale postupně se projevuje ten rozdíl také v komunikaci a celkovém přístupu rodičů k dětem. Na začátek našeho rozhovoru se tak hned nabízí otázka, zda vlastně kluci a holky potřebují jiný přístup a jiný výchovný styl. Já teďka budu kopat za úplnou rodinu, protože to je problém, který se už táhne teďka několik let. Víte, že ty v 50% se teda ty manželství rozpadají, a to ještě nevíme o těch, kteří žijou na psí knížku, ty nesezdání, a když to vidím, to už je dneska každý druhý, když přijde. Takže já kopu za plnou rodinu, protože ty role jsou nezastupitelné a kluci potřebují výchovný styly kopírovat u táty, ale i u mámy, a zrovna tak to potřebují teda potřebují holčičky. Ty rozdíly jsou tam zřejmé a ty komplikace rozpadem těch rodin jsou obrovský. Chybějí tam teda o mužských vzorech, protože ten muž většinou odchází. Vy jste rovnou teda vlastně skočil k jednomu z problémů, ke kterému jsem se taky chtěla dostat během toho rozhovoru. Když vezmeme teď rodinu úplnou, to rozdělení těch rolí rodičů, je to tak, že péče o chlapce patří na začátku správně jako mamince, hlavně stejně jako o holčičky, a až později vstupuje ten otec jako ten vzor do toho konkrétního vztahu se synem. Někteří psychologové ve svých knížkách, které se u nás taky objevily v překladu, třeba tvrdí, že vlastně péče matek už u malinkých dětí by měla být trošku upozaděná a ty otcové by se měly vlastně starat o ty chlapce už jako od narození. Tak jaký je váš názor na to? Já to takhle nevidím. Já si myslím, že oba rodiče by se měli podílet na výchově svých dětí bez ohledu na pohlaví. A musím teda říct, že v poslední době jsem příjemně překvapený, že ty mladí tátové opravdu teda se začínají a umějí starat jako od začátku. Dřív to bylo tak, já celou řadu takových tátů znám, že se s těma dětma, klukama, že se začali zabývat až ve chvíli, kdy to byly činnosti, které byly blízké spíš těm tátům, že už teda si s dětma víc rozuměli, jako když už ty děti chápali. S malejma to ty tátové mnohdy neuměli, teď jsem překvapený, že umějí. Že se hodně podílejí, ale jinak si nemyslím, že by, na rozdíl od jiných, že by bylo potřeba od malička vychovávat jinak kluky a jinak holky, to ne. Ale zajímavé je, že když vezmete dvouletý děti do herničky, tak holky jdou ke kočárkům a kluci jdou ke zbraním nebo k autům, aniž by to nějak zažili do té doby. Asi je to tam zakódovaný nějakým způsobem. Tím, co jste teď říkal, jste vlastně mi nahrál další otázce, že i když jsou holčičky a kluci vychovávání úplně stejně, tak ty to rozdílné chování mají a mají odlišné silné a slabé stránky. Má tedy smysl podporovat a vychovávat dívky a chlapce nějak v jejich rolích, jako utvrzovat nějakými způsoby chlapce, že je chlapec a děvče, že je děvče? Ono to tak stejně proběhne, tomu se neubráníte, protože tátové prostě s klukama budou dělat ty role, které jsou naučený a které mají v podstatě tradici, maminky s holčičkama taky, ale podstatný jsou ty vzory chování a vzory té rodiny. Jo, že teda ta holčička i ten kluk vidí napodobí chování svých rodičů. A pan profesor Matějček, náš učitel všech, vždycky říkal, výchova není o tom, že říkáme, co děti mají dělat, ale že vidí, jak to děláme my. Děti napodobují tátu, napodobují mámu, a proto neúplné rodiny jsou velkou komplikací. Protože ty kluci nemají ten vzor, to znamená ty vlastnosti, jako je rozhodnost, asi bojovnost, asi zdravá agresivita, průbojnost, bojovat s překážkama. Neříkám, že toto ženy nedělají, dělají to dnes a denně, ale jsou to více většinou vlastnosti mužský, než to ženy jsou spíš empatický, chápající, starající se, a to jsou asi zase spíš ty přednosti těch holčiček. Na druhou stranu i těm holčičkám ten táta v té neúplné rodině určitě chybí a něčeho podstatného se jim potom jakoby do toho dalšího života nedostává.
Dokázal byste říct, proč i vlastně pro dívku jako otec je důležitý v té výchově? Otec je pro ní opět vzorem teda mužského chování a bohužel je to tak, že s velkou pravděpodobností si bude vybírat partnera s podobnými vlastnostmi, protože jiný nezažilo a jiný nezná. Takže mnozí otcové jak si poskytují nedobré služby tím svým způsobem chování. Je to tak, dívky potřebují model svého budoucího partnera a velmi často to teda tomu odpovídá. Když jeden rodič v té rodině chybí a chybí třeba úplně, to znamená, že dítě se s ním nevídá vůbec a ten druhý rodič musí zvládat obě role, vlastně být taková máma táta nebo táta máma, jde to? Jak tohle jde zvládnout? Asi takových rodičů je spousta, tak co jim v tom poradit, když už by zůstali takhle sami a přemýšleli o té své rodičovské roli a chtěli vlastně nějakým způsobem i suplovat v uvozovkách roli toho druhého rodiče? Vy se ptáte, jestli to jde, já říkám, jí to musí, protože ta situace prostě taková je. Šedá je teorie, zelený je strom života. My bychom samozřejmě chtěli, aby ty rodiny byly stabilní. V tomto případě řekla jste to správně, máma, táta. Je to především otázka maminek, protože ve velkém procentu zůstávají teda děti u mámy. Maminky si stěžují přesně to, že mají přebírat role, které jim nejsou blízké, a ty role se jim tam míchají. Úplně nahradit to nepůjde, ale na druhé straně klobouk dolů někdy před tím, co rodiče dokážou ve své snaze splňovat obě dvě role. Samozřejmě pak se hodí, jak jste říkala, když je tam nějaký děda strýc, když je tam i možná nějaký sportovní oddíl, kde jsou ty mužský vzory, protože víte dobře, že od jeslí až do prvního ročníku střední školy jsou tam furt teda i mimo rodinu neustále teda jako ženské role. Taky se říká, že když je na škole učitel, tak má úplně jinou autoritu, že stačí se kouknout, notabene zvednout hlas. A učitelky jsou bezradný, protože mají svoje jiné vzorce chování. Tím se dostáváme taky k tomu, že pokud třeba i dítě žije v úplné rodině, ale nefunguje tam všechno ideálně a vlastně potom i ty rodičovské vzory nejsou úplně ideální, může je do jisté míry nahradit třeba učitel ve škole, který pro dítě nějak jako vlastně je lepším vzorem? Myslím, že to je v rodinách, které jsou výrazně dysfunkční, protože děti opravdu preferují svoje rodiče. Je někdy až dojemný, když ty děti vyšetřují, jak oni maskují ty problémy rodičů, jak to nepřiznávají, protože cítí nějaký moment ohrožení a i rodiče, který opravdu podle mě nic moc, tak ty děti za ně kopou hrozným způsobem. V tom případě ano, nějaký učitel, nějaká učitelka, a taky se to děje, jim v podstatě tyhle ty pocity, třeba i rodičovských postojů, možná i vztahu, jim nahrazují. Ale je to v případě, kdy ta rodina je poměrně dost dysfunkční a musí to být učitel, který je super, za stolik jich není, ale může to být teda trenér klidně nebo vedoucí nějakého skautského oddílu, tam úplně klidně teda, jo. Ten skaut může lecos teda nahradit. Jsou tam kluci taky a jsou tam ve značné míře a můžou být nějakým vzorem. Nenahradí tátu samozřejmě, ne, ale tak to je. Říkal jste, že vy jste zastáncem tradiční rodiny, když se teda vrátíme k úplné rodině, ale zase takové, kde třeba jsou problémy, jsou velké problémy a to dítě v ní vyrůstá. Myslíte si, že pro dítě je lepší vyrůstat teda v rodině, kde má oba rodiče, kteří mu třeba nedávají v mnohem úplně ten ideální vzor, že je to pro dítě lepší, než když třeba vyrůstá s tím jedním rodičem, což zase nese nějakou jinou zátěž? Ale kde je podle vás, jako, jak to vidíte vy? Tohle je častá otázka, kterou mi hlavně maminky jako říkají nebo se ptají, co je pro dítě lepší, jestli je teda v rodině, kde jsou hádky a konflikty, anebo jít teda od sebe. Hranice nevím, kde je, ale vím, že teda děti strašně stojí o úplnou rodinu. Strašně stojí o ten moment tátu a mámu mít. Nevadím táta na služební cestě půl roku, ale vědí, že tam je jeho postel
a že tam patří a že se teda objeví. Já si myslím, že ta hranice je tam, kdy jde o ubližování, kde jde o agresi, kde jde o chronické konflikty, kdy to dítě vidí, že ty rodiče se třeba i nenávidí nebo už nemají rádi. A tam už je ten moment, kdy se musí zvažovat, co je pro to dítě lepší. Ale jsou to až ty krajní běžné neschody nebo i trošku větší neschody patří k životu. A dokonce si myslím, že by to dítě mělo i vidět, protože to jednou bude zažívat. Ale jak je tam ubližování nebo nestarání se, alkohol, drogy, agrese, tak to je ta chvíle, kdy je to jasný. Tak je ještě teda další fáze, kdy ty rodiče třeba se rozcházejí, rozvádějí v nějakém věku dítěte, která už je větší, a to dítě potom zažívá nějaké jejich rodičovské rozchodové peklo, třeba dlouhodobě, kdy se o to dítě přetahují. Jaký, to se dostáváme trošku sice k jinému tématu, ale zase vidí tam nějak jako rodiče v nějakých rolích, má to na něj vliv, byť to není přímá výchova, tak říká se, často vychováváme opravdu tím, jak se chováme to dítě. Jaký tohle může z hlediska určení třeba na chlapce mít vliv, když vidí, že třeba ten otec se snaží a ta matka je ten, kdo hází klacky pod nohy, nechce se domluvit a podobně. Co si z takhle z těchto těžkých situací ty děti potom do života nesou? Rozcházení je opravdu obrovský problém, protože málo kdo se umí rozcházet kultivovaně a pro dítě je strašná zátěž, když vidí milovaný a milující rodiče, jak umějí mezi sebou válčit. Opět je tam nějaká zkušenost a mě je úplně někdy smutno a líto, když vidím rodiče, který vzpomínají na rozvod svých rodičů jako velmi smutně a velmi negativně a považují to 35-letý rodiče tady sedí a říkají, že nejhorší zážitek jejich života byl rozvod rodičů a že si vždycky říkali, že takhle oni to nechtějí a pak bohužel se ta tendence, že budou opakovat stejný způsob chování, tady je, protože tady ty rodiče nenaučili, že z rodiny se neodchází, to je takový základní. Rodina se neopouští, mláďata, chcete-li děti, se neopouští do kavatě, teda neuvedeme do světa a všecko ostatní jde stranou a mělo by se překonávat. Jo. Když bychom se vrátili ještě úplně zpátky k rozdílům v chování dětí, chlapců a dívek, které jsou podle vašeho názoru takové nejvíc viditelné u kluků a u dívek v průběhu třeba i toho, jak rostou, co by třeba rodiče měli vnímat a podporovat, nepodporovat u dětí? Holčičky bývají vnímavější, citlivější, klidnější, proto taky ve škole lépe prospívají, pořádnější, kluci jsou průraznější, bojovnější, asi i agresivnější, asi i více stižádostivý. Opět to neplatí absolutně, celá řada žen toto všecko umí, ale učíme tím, jaký jsme, učíme vzorcem chování a nabízíme jim samozřejmě činnosti, kterým víc odpovídají. Většina holčiček pomáhá mamince před Vánoci s pečením, kluci spíš teda výjimečně. Je takové přirovnání taky. Je zajímavý, že tátové trávy s dětma méně času než mámy a většina úrazů, který děti mají, se stávají, když se o ně stará táta. Protože táta děti otvírá světu, je většinou, zase říkám většinou, méně úzkostný a víc jim dovolí. Maminky, jak jsou opečovávající a mají více strachu o ty děti, tak je upřímně řečeno přivedli na svět, tak radši dětem jako nedovolují. Jo, takže u těch holčiček budíš, ale ty kluci potom plno věcí nesmějí, protože by se jim skutečně mohlo stát a ono se jim samozřejmě čas od času stane. Na to existuje takové přirovnání, že je rodina pod velkým stromem a kluk chce lézt nahoru a máma řekne, nikam tě nepustím, můžeš spadnout. A táta řekne, jo, ale já tady budu stát a budu tě chránit. Budu tě chytat. Takže tohle to je, ten svět otvírá víc táta a máma zase dělá to zázemí. No.
Jaké jsou stereotypy ve výchově rodičů vůči právě jako, když mají doma i syna, i dceru, které asi nejsou vhodné? Myslím tím takové to, že dopředu prostě ty jsi holčička, ty jsi přece ta hodnější, kdežto ty jsi ten kluk a to je jasný, že ty jsi ten zlobivější. Na co vlastně si trošku jako v té výchově dát pozor, abychom jako rodiče přistupovali k těm dětem rovně? To je stará zásada, že děti nesrovnáváme, protože každé je jiné. Dokonce nesrovnáváme ani holčičky, holkou, kluka s klukem, protože i tam jsou obrovské individuální rozdíly mezi klukama a holkama, jsou evidentní, jsou jasný a my to musíme především vzít na vědomí, že mají kluci bouřlivější pubertu, že se ve škole hůře soustředí, že se hůře učí aspoň na základní škole. To prostě je daný a takhle to prostě je. Srovnávání je nebezpečný ve všech směrech. Bez ohledu na to, jaký je to pohlaví. Každý dítě je individualita, má své slabé a silné stránky. V souvislosti s tím, když jsme mluvili o tom, když v rodině chybí otec, jaký to má vliv na kluky, jaký to má vliv vlastně potom na život dívky, jako dál ve výběru partnera a podobně. Pokud v rodině chybí matka, a jsou tam taky sourozenci, děti jako chlapec a dívka. Jak se to promítne do jejich životů, pokud by děti vychovával jenom otec? Co je vlastně to stěžení, co potom těm dětem, jako genderově kluk, holka, bude chybět? Táta o ty děti pečuje spíš prakticky, obvykle, neříkám, že vždycky. A chybí tam to, ta empatie, to pečování, asi je tam i víc projevu jako citu a zase je to vzor budoucí partnerky možné, který tam teda chybí a i ta holčička potřebuje vzorce od své maminky, aby věděla, jak ona jednou by měla nějakým způsobem tu rodičovskou roli teda přijmout. No. To je zajímavé, jak někdy třeba po celý generace třeba některé vlastnosti se u těch maminek nebo u těch tátů jako předávají. Mně ještě jenom napadá, že jsem teď nedávno někde četla, že vlastně právě asi i díky těm neúplným rodinám a podobně jsou dnes kluci takový jako ohrožený druh, že jsou vlastně mnohem tak jako citlivější nebo přecitlivělí. Sdílíte ten názor? Oni začínají přejímat to chování, ve kterém vyrůstají. Když vyrůstají bez táty, tak vidějí, jo, tu větší úzkost té maminky a ty větší strachy a to pečovatelství, není tam ta rozhodnost, průbojnost. Takže oni skutečně, ty jejich budoucí partnerky si potom stěžují, že musí všechno zařizovat oni, protože oni měli třeba tu roli máma, táta. A ten mužský se docela nechává opečovávat, protože v tom teda vyrost. Taky má rád třeba mama hotel, takže vůbec tu rodinu nechce opouštět, protože rád opečovávaný, ale v té své budoucí rodině skutečně se ty partnerky oprávněně obávají, že on teda tu svoji roli nepřijme, protože ji nezažila, že ji nevidí. A taky ho nikdo nenaučil, že se neuhýbá před problémama. Jako, jo. To ten mužský by zase mohl ukázat. Já strašně kopu za úplnou rodinu, jsem s tím možná staromodní, ale zatím se nic lepšího neobjevilo teda, že jo? Ale fakt je, že manželství je tvrdá zodpovědná práce. Opravdu tvrdá zodpovědná práce. Tam je občas nějaká radost, ale je tam víc starostí, které se musí překonávat. A pokud tohle teda někdo si neuvědomuje, že to je obrovské omezení, neříkám, stará ta svobody záleží na tom, jak tu svobodu pojímáte, ale jsou tam jedno větší omezení než druhý. A pokud tohle si někdo neumí přiznat, že tohle dokáže, tak by vůbec to manželství neměl zakládat, protože při první příležitosti bere roha. Děkujeme vám za rozhovor. Prosím.